Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku Petry. A přestože si Petra myslí, že je se svým tématem docela sama, tak já vím, že tisíce a tisíce dalších žen se v její otázce rozpoznají. A Petra píše. Dobrý den. Líbí se mi poselství vašich kurzů, ale přemýšlím. Když pošlu manžela na kurz, mám obavu, že se naše potíže, že nezažívám žádné velké uspokojení z milování, aspoň ne fyzicky, nevyřeší, protože sama i přes nastudování nějakých článků a několika rozhovorů na toto téma s psychoterapeutem si stále se sebou nevím rady. Ženy na netu radí, že musím umět uspokojit se sama. Nejde mi to a nebaví mě to. Nikdy u této činnosti dlouho nevydržím. Možná bych to ani nikdy nedělala, kdybych před lety neslyšela, že bych měla. Se ženami v okolí o tom mluvit nebudu, přijde mi to ponižující. Takové kamarádky nemám. Ani oni o sexu nemluví. A všichni máme jiné, důležitější starosti. Sestru nemám. Manžel se snaží, sice nikdy s jinou ženou nebyl. Asi je i šikovný, ale pro mě to nestačí. Nicméně pořád je to lepší než vztahy předtím. Je nám 40 let, jsme zdraví, žádné následky po porodech nemám. Jen mám prý asi ADHD a v minulosti občas depresivní stavy. Mám prý meditovat, všelijak cvičit a podobně. Připadám si směšně a neúspěšně. Raději bych se učila třetí cizí jazyk, to je jediná oblast, která mi celkem šla. Co myslíte? Máte i jiné 40-leté klientky, které to neumí se svým tělem? Děkuji za názor. A já děkuji Petře za to, že sebrala odvahu a položila svou otázku, protože vím, že je to téma, o kterém mnoho z nás má obavy se bavit. Že je to téma, kde se cítíme nejistě a zranitelně a je to přirozené, protože pro většinu z nás od malička toto téma bylo obalené mlčením, studem, nejasnostmi a věřte mi, že často ani v partnerském vztahu sami ti dva partneři nenachází mnoho způsobů, jak se opravdu otevřeně a hluboce pobavit o svém intimním životě. A také mi věřte, že co se týká sexuality, tak v této oblasti zažíváme mnoho a mnoho nedorozumění a neporozumění. Nejenom navzájem, mezi sebou, ale i sami v sobě. Protože to, co se dozvídáme o sexu, je často velmi zavádějící a také velmi nedostačující. A je to moje oblíbené téma, protože já musím říct, že vnímám, že se tolik lidí poměrně zbytečně trápí v oblasti intimity, že necítí nic, co by jim přinášelo radost, nebo cítí málo, nebo dokonce je to pro ně zdroj určité frustrace a bolesti, duševní nebo i fyzické. A velký podíl na tom má naše společnost, naše kultura, naše vzdělání, respektive i nevzdělání o sexualitě. A k tomu se přidává i to, že žijeme ve společnosti, která je přece jen hodně maskulině orientovaná, to znamená na cíl orientovaná, logická, strukturovaná. A i když jsme ženy v ženském těle, tak se učíme nejpozději od školního věku fungovat hodně na základě racionality, výkonu, orientace na cíl, logiky. A my toto promítáme i do naší sexuality. Takže jednak, kolem sexu máme pořád hodně zábran, hodně studu. Pravděpodobně většina z vás jste slyšeli nějaké napomenutí, když jste byli malí a začali jste zkoumat svoje tělo. A já jsem slyšela tisíce příběhů o tom, jak rodiče, prarodiče nebo učitelé ve školce zakazovali dětem zkoumat svoje těla a dotýkat se sebe sama. A někdy to bylo i velmi potupné. Jedna žena mi třeba vyprávěla, že ve školce musela být v odděleném prostoru, když bylo takové to spaní po obědě, protože si sahala mezi nohy a to se paní učitelce nelíbilo. A tak, aby to nedělala mezi ostatními dětmi, tak jako za trest musela být v odděleném prostoru. A ona tuhle vzpomínku nese do dospělosti.
A i když si mnoho z nás nepamatuje přesně na detaily toho, co se dělo, když jsme byli tak malí, že jsme chodili do školky, tak velmi často tam byla nějaká negativní zpráva ohledně našeho těla, že něco není v pořádku s námi. A přestože tahle zpráva byla absolutně scestná, tak se v nás ukotvila a my jsme se možná stáhli a začali jsme se stydět za svoje tělo. Další, co vnímám ve světě sexuality, že hodně se nám prezentuje sexualita horká, vášnivá, na výkon orientovaná, tak jako celá naše společnost, kdy i v práci se orientujeme na výkon, na výsledky, na rychlost, na efektivitu. A tohle všechno promítáme i do sexu. Ale my jsme často úplně jinak založení, než abychom všichni dobře zapadali tady do toho obrázku. A ohledně našich těl, těla ženy a těla muže, existuje i hodně nauk, které vykládají, že máme odlišné prožívání, co se týká sexuality. Například taoistická nauka o sexualitě zmiňuje, že ženské tělo má úplně jinou rychlost než to tělo mužské. A zatímco mužskou sexualitu přirovnávají k ohni, který vzplane, a je tam to rychlé vzplanutí, a pak vyhasnutí, což je vlastně křivka té mužské sexuality, rychle nahoru a zase rychle opadnout, tak ta ženská sexualita je v taoismu přirovnávaná k vodě. A když vodu začneme zahřívat, zatopíme pod kotlem, tak ta voda nezačne hnedka vařit, když je na začátku studená, ale pomalinku to stoupá a pak to zase pomalinku klesá. Když ta voda je horká, tak ona nevychladne takhle z minuty na minutu. A už jenom ta odlišnost těch křivek, tahle mužská a tahle ženská, často vede k mnoha nedorozuměním, neporozuměním, odlišným očekáváním. A mnoho žen na sebe tlačí, aby fungovaly v této křivce, což znamená, že, já nevím, milostný akt skončil ještě dřív, než vůbec ta žena se rozběhla, než se vůbec zahřála. A mnoho žen a i jejich partnerů si to vyčítá a říkají si, ta žena si říká, se mnou je něco špatně, já nefunguju tak, jak bych měla, já jsem asi frigidní, něco není v pořádku. A nebo i ten muž si říká, já asi něco dělám špatně. A to špatně může znamenat zkrátka to, že přistupuje k tělu ženy, jako kdyby to bylo tělo muže. A snaží se dělat to nejlepší, co může. Třeba i následuje nějaké poučky, které se dozvěděl v životě, z časopisů, z knih, o erotogenních zónách, o stimulaci. A ono to nefunguje. A těch důvodů, proč to nefunguje, může být celá řada. Málo kdy tím důvodem je, že by bylo něco špatně s tím, kdo se v danou chvíli nedokáže sexuálně otevřít a rozjet. Znamená to zpravidla chybu v přístupu, což může být špatné sebeporozumění, že já nerozumím dobře sama sobě a svému tělu, a současně to může být neporozumění na té druhé straně, že nerozumíme tělu partnera nebo partnerky. Ale opravdu to často bývá takhle v uvozovkách jednoduché, že se potřebujeme jenom naučit něco znát o svém těle nebo o těle toho druhého. Například, že máme odlišný časový rytmus. No a těch faktorů je mnohem, mnohem víc. Přidává se k tomu i to, že sexualita zejména pro ženu není jenom o sexu, ale to, jak se otevře třeba večer nebo v noci v ložnici sexuálně, je provázané s tím, jak se cítila během dne, třeba i jak se cítila podpořená partnerem, co se týká chodu domácnosti. A pro některé muže je tohle takové nepochopitelné, proč by neodnesenej odpadkový koš nevynesenej měl zasahovat do našeho intimního života, to s tím přece nesouvisí. No ale pro mnoho žen souvisí. A nebo to, jak se k sobě chováme už během dne a nebo během celého týdne, že ovlivní náš intimní zážitek, tak tohle všechno je potřeba brát v potaz. Tak to uvádím takový širší kontext a je to třeba i jedna z věcí, o které hodně mluvím v mém programu Pro muže, online program Jak uspokojit ženu, který zdaleka není jenom o tom, jak se dotýkat ženského těla. To je tam taky.
ale uvádím tam i mnoho souvislostí, co všechno tu ženu sexuálně otevírá. A že to jsou i věci, které zdánlivě se sexualitou nesouvisí. A věřte mi, že tímhle programem už prošly stovky mužů a někdy mi píšou, že mi moc děkují a že kdyby tímhle programem prošli dříve, tak by jejich partnerství mohlo fungovat lépe. Že zkrátka spoustu věcí neviděli a nevěděli. Ale většina z nás začneme řešit oheň, až když hoří, až když nám teče do bod, tak jdeme do akce a je to přirozené. A jak se říká, zpravidla nikdy není pozdě. Takže i to, co jsme nevěděli několik desítek let, tak můžeme v daný okamžik, když to zjistíme, dohnat. Tak to jsem mluvila i, co bych třeba doporučila pro partnera muže. Program Jak uspokojit ženu, online program, kde v několika, tuším, že 15 lekcích, které dohromady mají asi 3 hodiny, mluvím o tom, jak ženu sexuálně otevřít, ale je to hodně komplexní pohled. Netýká se to pouze těla a stimulace, ale naopak na to jdeme od lesa. No a teď, co bych doporučila samotné ženě? Co, když jako žena nevíš, jakým způsobem sexuálně otevřít svoje tělo? Nic moc ti to neříká, nebaví tě to, děláš to jenom tak z pocitu, že by se to mělo. A dokonce, jak psala Petra, i to sebeuspokojování, dočetla jsem se, že bych měla, tak, no, tak dobrý, ale jinak by mě to ani nenapadlo. S čím to souvisí? Abychom dosahovali opravdu hlubokých, intimních prožitků, tak potřebujeme vstoupit do hlubokého kontaktu se sebou sama. A to je cesta pro většinu z nás, protože zase mohli jsme projít výchovou, kde nás učili, že to, co cítíme, není tak důležité, že to, jak se máme, bychom měli překrýt naším nějakým logickým rozhodnutím, že bychom měli spíš fungovat, než prožívat. A naše sexualita je tak zabarvovaná mnoha dalšími aspekty našeho života. A my, když se naučíme potlačovat svoje pocity, tak nutně limitujeme i svoje sexuální prožívání. Protože nejde vytěsnit smutek, vytěsnit frustraci, být stále dobře naladěná a skvěle fungovat a do toho mít hluboké sexuální zážitky. Protože když potlačujeme naši emocionalitu v každodenním životě, tak potlačujeme i svou sexualitu. A já o tom mluvím proto, že tazatelka psala, že v minulosti zažívala i depresivní stavy. A deprese hodně souvisí s tím, že potlačujeme svoje vlastní pocity. Že máme nějaký impuls, něco cítíme, něco chceme udělat, něco chceme vyjádřit a zakážeme si to. A když si to zakazujeme dost dlouho, tak se jakoby emocionálně vypneme a je z toho takový hluboký propad, paralýza, ztráta energie, která souvisí s tím, že jsme svou energii předtím zablokovali, protože když zablokujeme emoce, zablokujeme energii. A je logické, že se to odráží i v naší sexualitě. Proto je velmi důležité rozumět tomu, že sexualita není jenom o správné technice, o správné stimulaci, ale že je velmi úzce provázaná s naším emocionálním světem. A když chceme prožívat barvy, plnost, pestrost sexuálního života, tak potřebujeme hlavně a především navázat intimní kontakt se sebou sama, se svými pocity, a někdy to vyžaduje i takový hlubinný úklid. A já myslím, že tohle období, ten uplynulý rok a doba, ve které se stále nacházíme, je jak dělaná k hlubinným úklidům, protože na nás vytváří tlak ze všech stran a ať se snažíme, jak se snažíme, tak určitá dynamika našeho prožívání se vrací znovu a znovu. A vlastně to, co se nám vrací a ukazuje, je to, na co se máme podívat a co máme očistit.
Moje rada pro Petru a další ženy, které s tématem rezonují, je především se spojit se svými vlastními pocity a nebát se podívat i do té 13. komnaty frustrace, smutku, bolesti, nedořešených témat z dětství, z dospívání, z dalšího průběhu života. A spolu s tím, jak se mohou otevírat i ty emoce, které nechceme, tak se ale bude dávat do chodu naše energie a spolu s tím naše sexualita. A tohle doplnit o praktické, užitečné vzdělání o sexualitě, jak funguje moje tělo, jakým způsobem podpořit prožívání. A není to jenom o tom, jak se mě dotkne někdo druhý, ale je to o tom, jakým způsobem umím se svým tělem zacházet já. S tím, že technika doteku je až na druhém místě. My se chceme zejména oživit, což znamená zapojení dechu, prohloubení dechu, zapojení pohybu, zapojení zvuku. A tím se naše tělo dostává do života. A spolu s tím, jak ožívá naše tělo, tak mohou ožívat i ty emoce, které bychom si ale nepřáli. A to je důležité vědět a chápat, že to, co se může zvedat při otevírání naší sexuality, je to, na co se máme podívat a nechat jít, to, co máme pročistit, to, co máme nechat odplavit. A vědět, že spolu s tím, jak to odejde, tak vznikne víc prostoru pro naše potěšení, pro naší živost, pro naši šťavnatost. Já doufám, že to, co říkám, je srozumitelné, protože vím, že my nejsme zvyklí se na sexualitu dívat takovýmhle způsobem. Já, když jsem vyrůstala, tak informace, které jsem nacházela běžně v časopisech, byly o tom, kde je jaká erotogenní zóna a jak dělat správně stimulaci, jak použít správného robertka, a bylo to takové hodně přímočaré. A až postupem doby, kdy jsem od 20 let chodila na různé kurzy, semináře, výcviky, kde se pracovalo se sexualitou, s tělem, s lidskou psychikou, se vztahy, s intimitou, tak jsem objevovala ty širší souvislosti. A byla to pro mě obrovská úleva, protože jsem zjišťovala, jako jo, teď já to tak taky vnímám, ale tohle mi dřív nikdo neřekl. A doteď si myslím, že v tom mainstreamovém pojetí sexuality zkrátka chybí určité vědomí toho, s čím vším je naše intimita provázaná. A když ji chceme rozpohybovat, rozproudit, tak se potřebujeme dívat na víc těch rovin. Jo? A znamená to emocionalita, naše emoce, aby volně plynuly, aby volně proudily, abychom se cítili i přijatí emocionálně. Určitě sem patří komunikace a schopnost naslouchání. Často se tam přimíchají i dávná zranění z našeho života, záležitosti, které patří do našeho dětství, dospívání, kdy jsme se necítili dost dobří, dost pochopení, dost přijatí a zavřeli jsme se. A určitě sem patří i vědění o našem těle, o naší sexualitě, a jsou určité typické rysy pro ženská a mužská těla, plus jsme ale každý individuální a potřebujeme se znát a milovat sebe sama. Takže já souhlasím s tím, co zmiňovala i tazatelka, že je důležité uspokojit se sama. Ale je tam jedno velké ale, protože většina lidí, když slyší uspokojit se, tak si představí tu horkou, vášnivou sexualitu a vlastně na sebe vyvíjí určitý tlak. Tak já bych se měla vzrušit. A je to jak domácí úkol, je to povinnost. My se spíš potřebujeme naučit odevzdat, uvolnit, přijmout, otevřít se v lásce. A spolu s tím, jak ožívá naše tělo a ožívají naše pocity, tak přirozeně ožívá a kvete naše sexualita. A my ženy na sebe často tlačíme tím přímočarým maskulinním způsobem, mechanicky. To nejsou jenom muži, kteří v nejlepší víře k nám někdy takto přistupují, ale jsme to i my sami, že jsme se naučili sami se sebou zacházet tím yangovým způsobem a tlačíme na sebe, když bychom spíš se měli a mohli uvolnit, odevzdat a
a rozkvést. A myslím si, že to je ten směr, který by potřebovala zažít Petra, která položila svůj nádherný dotaz. A já věřím, že za tisíce a tisíce dalších žen. To, co je potřeba, je v první řadě sebepřijetí, uvolnění, láska k tomu, co prožívám. Taková měkká, láskyplná náruč pro sebe sama. A z toho se pak až může rodit naše sexualita. Začít ještě mnohem, mnohem dřív, než je vibrátor. Protože to je často to, co třeba vede k té mechanické stimulaci a vede to k orgazmickému vyvrcholení, ale nepřináší to potřebné uspokojení. A to uspokojení přichází z větší hloubky, když dovolíme, aby se naše sexualita rozkvetla v mnoha dimenzích. Takže jaké praktické kroky? Moje doporučení je, kromě programu Jak uspokojit ženu, který by mohl využít partner a pochopit, s čím vším souvisí ženské vzrušení, bych doporučila také online program Znovuzrození sexuality, který jsem vytvořila ve spolupráci se slovenskou vzdělávací platformou Mindful. Odkaz najdete i na mém webu denisapalečková.cz. Ten program se jmenuje Znovuzrození sexuality a je to 8 kapitol, 8 videí, které mají většinou kolem hodiny, někdy i přes hodinu, kde najdete po každé i praktické cvičení. A je to program, který je určený nejenom párům, ale i jednotlivcům, protože obrovská část naší sexuality je o sebepoznání. A je to kurz, který vás provede krůček za krůčkem hlubším porozuměním sobě sama, svému tělu, tomu, jak fungují, a současně i těmi praktickými kroky, které potřebujeme udělat, abychom ve světě sexuality zažívali víc. Víc se mohli otevřít, mohli zažít víc radosti, víc potěšení, víc intimity, víc blízkosti se sebou sama a potom i s partnerem. A pak bych doporučila prozkoumat svět vědomého milování, což je něco, co učíme na živých kurzech pro páry a je dost pravděpodobné, to je úplná novinka, jsme se o tom s Richardem, s mým kolegou bavili teprve včera, že bychom letos, pravděpodobně v březnu 2021, udělali i virtuální retreat pro páry. A já jsem si říkala, že to je zhruba tak po roce, kdy se vlastně zavřela ta možnost dělat živé semináře. A oba cítíme, že ta doba už nazrála, že i mnoho z těch, a skoro bych řekla mnoho z nás, kdo bychom se ještě před tím rokem takto vzdělávat nechtěli, tak jsme mezi tím i poznali, že to virtuální vzdělávání může jít velmi do hloubky. Já jsem se o tom přesvědčila velmi silně, jak jako účastník na některých online seminářích, tak jako lektor online seminářů. A zatím o tom nenajdete nikde zprávu, pokud mě posloucháte v době, kdy toto video vzniká, což je leden 2021, ale pravděpodobně už v březnu 2021 můžete čekat virtuální retreat pro páry, kde se věnujeme také vědomému milování. Současně o tom a o mnoha dalších aspektech vztahu mluvím do hloubky i na kurzu Tajemství šťastného vztahu, což je online seminář, který jde velmi do hloubky. A v neposlední řadě, co bych doporučila, je návštěva našeho masážního prostoru Arkája, která v době, kdy natáčím tohle video, zatím možná není, ale je jasné, že dříve nebo později opět otevřeme naše brány a díky profesionální celostní smyslné masáži Cortage můžete velmi hlubokým způsobem poznat sebe sama, prožít svoje tělo, prožít svoji sexualitu. A uvedu vám příklad ženy, která věřila tomu, že je úplně asexuální, že nemůže prožívat žádné potěšení ve svém těle. Od lékařů dostala nálepku, že má vaginismus a že je stažená a že se s tím skoro nic nedá dělat a že nebude moc mít děti.
No a tahle žena právě díky naší celostní smyslné masáži zažila, že wow, já se dokážu uvolnit, já můžu prožívat svou sexualitu bez bolesti a já si to můžu užívat. A tímhle chci říct, že ta masáž, o které mluvím, je transformační masáž. Je to masáž, která mění lidské životy a už změnila mnoho životů, že i mužů, a zase změní. Takže až se otevřou brány našeho masážního prostoru Arkája, tak vás srdečně zvu, protože je to prostor, kde nejenže poznáte svoje tělo, ale otevřete srdce sobě sama. A to je základ nejenom pro naplněnou sexualitu, ale vůbec pro naplněný život. A tuhle pozvánku bych pak ještě rozšířila na výcvik celostní smyslné masáže Kortač, který doufám budeme moct v horizontu pár měsíců také pořádat. A tam se dostanete opravdu do hloubky. Mnoho z našich klientů v masážním prostoru Arkája potom později přichází právě i na ten 10-denní výcvik Kortač, protože je to velmi hluboká cesta sebepoznání, oživení, nalezení a ukotvení svojí síly a radosti ze života. A tím chci všem, kdo s tématem tazatelky rezonují, ukázat nové cesty. Určitě to, pokud neprožíváte ve svém životě a ve svém těle to, co byste si přáli, určitě to není konečná. Je to téma, se kterým lze pracovat. Svoje prožívání můžeme změnit. Ať už je to prožívání každodenního života, tak prožívání naší intimity, naší sexuality. A to, že se necítíme tak, jak bychom chtěli, je zpravidla důsledkem nedostatečného vzdělání a zranění, emoční zranění, které jsme v průběhu života prošli a díky čemu jsme se zavřeli. A s tím lze něco dělat. My se můžeme znovu otevřít, znovu důvěřovat, s láskou obejmout sebe sama a přivítat sebe sama ve světě radosti a potěšení. A v neposlední řadě, když jsem těch doporučení, jsem jich dala několik, jak uspokojit ženu pro muže, online kurz tajemství šťastného vztahu pro kohokoliv, pokud bude, tak virtuální retreat pro páry, a což by měl být kurz virtuální, ale naživo, v přímém kontaktu během jednoho víkendu. Určitě kurz znovu zrození sexuality online. A pak z těch živých záležitostí návštěva masážního prostoru Arkája, 10-denní výcvik celostní smyslné masáže Kortač a specificky pro ženy ještě online kurz Láska je tvůj zdroj, který otevírám opět 2.2. Všechny podrobnosti najdete na mém webu a já doufám, že pokud ve svém životě a v intimitě neprožíváte to, co byste si přáli, takže už brzy začnete objevovat klíče k tomu, jak to měnit. Protože to, že mě teďka posloucháte, znamená, že se pro vás otevírají nové brány a že můžete sebe sama objevit a prožívat ještě úplně novým způsobem, který vám bude přinášet radost, který vám bude dodávat energii a sílu do života. Budu ráda za vaše komentáře, budu ráda, když tohle video budete sdílet a těším se zase na viděnou.